Ahoj, ahoj, vítejte u 11. dílu Vovka. A jsme v Watchmodan, společně s Lorenem. A snažíme se prostě trošku poexpit. Respektive já tam farmím teďka ogry. Tak uvidíme, jestli je dofarmím. Ještě mi zbývají nějaký brutové. A je dva enforceři. Takže tak. Teď by si mi oplatil těžit silver na to, abych měl skill se silver ringu. No, já nevím, jestli náhodou nedají koupit. Cash. Silver ring spade. Kolik pěk stojí silver v aukci? No ne, já jsem tam umřel, znova. Takže je to lehký. Mohli bychom podkládat DM-ko, no. Otázka jako... Jestli to má teďka cenu. Jako já si myslím, že poskládáme bez problémů. Otázka je, jestli tam získám nějaký dobrý equip. Já se můžu mrknout, co by mě tam mohlo teoreticky padnout. Kalimdor, Easter Kingdoms. Black Mines. Kde to je? SM. Štokejdy. Štokejdy nechci. Showmans nechci. Stranghold nechci. Chci. Dead Mines. Něco tam padá, no jo no. Minimálně mi tam padá z toho prvního formena, mě padá ring. Na který bych si prostě mohl zajít. Jo, počkej. Z Gilinda padá ring, to je ten čtvrtý, tak. OK. Jestli mě teďka zabijou, tak si na to vykašlu. Tady. No. Tak vypadá to, že jsem už najezený. A my potřebujeme tam na ty brutál mesenáry, který jsou tam naproti. Půjdem přes to. Už
počkáš tak 10 minut, mám 15 level a můžu jít na ogry taky. Hej jo, já tady jako počkám u těch ogrů. O tom žádná, ty jsou docela pěkný XP. Čau Marvel Studio, vůbec se nestíhám dívat na tvoje streamy, škola jako učení. Hej, v pohodě. Času dost, jako víkend je dlouhej. A rozhodně jako to můžeš občas proklikat. Ty streamy. Ono jde o to, že já tam prostě za měsíc potřebuji dát tak 10 000, abych to mohl monetizovat ty videa. Což by bylo fajn, rozhodně by to bylo vylepšení rozpočtu. Nemám, tak to je takový, už jsem zase umřel. Takový smutný je to tam, tenhle díl bude takový umírací. Já ti nevím. A jinak jako jak se daří v té škole, pohoda? Zatím jako když se učíš? Tomáš Kinči píše, co je to za server, je to server Warmain a konkrétně Real Memories. Neboj, odevzdu quest a jdu healovat. Paráda. Ono jde o to, že já bych si tam klidně mohl tapnout, problém je, že já když si tapnu, tak cípnu. A víc mi chybí i ta stamka od tebe. Tam je dokonce silver, kámo, to mine. To je pěkný. Dík, přijdeš aj na Ares? Ej, Tomáši, nepřijdu na Ares. Na Aresu hraje málo lidí, bohužel. Na Aresu jsem byl, hrál a na Aresu hraje málo lidí, bohužel, takže jako kdyby tam byla funkční aspoň ekonomika a PvPčko, tak v pohodě. A byly by tam nějaký funkční rejty, problém je, že oni jsou tam nějaký zvýšený XP rejty a díky tomu ten server úplně jako nefrčí, protože ti lidi se na jako to se mi to zdá až moc lehký a pak s tím WoWkem prostě přestávají. Přídavě a podobně. Tam přijde jako docela komunita malá na Aresu. Možná je to jenom můj osobní pocit. A tak jako tady je 2000 aktivních lidí. Online. Což je prostě trošku jinde než na Aresu. Ale jako jo, Ares jsem zvažoval původně. Problém je, že nemíním jako hrát x serverů a žádný z toho pořádně. Takže prostě si zahraju tenhle server a jsem rád, že prostě mi vychází mezi hrama i na to ovko třeba. Takže tak. Ty už vraždit nepotřebuju. Souhlas, já si pozdrem release a uvidím, kolik lidí tam přijde. Jo, OK. Já nevím, kolik tam máš lidí na releaseu, takže... A
Už máš ten quest a jdeš, paráda. To máš co za quest? To je ten hlavní jako z těch ogrů? Tak ten quest ještě nemám. Ukáž? A mám jeden quest volný, když tak mi ho pak nazdílíš. Ne? OK. Já tu rérku nedám prostě. Škoda. Na tu bude muset být dva. A však to mi můžeš poslat, ne? To mi můžeš sharenout ten quest, to neřeš. Já když se uzivím už Spirit Healera, tak mi to zničí kompletně equip. Však on mi půjde sharenout, takže když budeš u mě, kdyby. A jinak jako jsou tam ty elitky a rarky a takové, no. Hej, Holger, to je taky shareovat. Ty vendety šli shareovat téměř všechny. Jou, koukám, že se tam fajtí s někým. Hýlni se, týpneš. No, já pití nenosím, já si tapuju. Já nosím jenom jídlo. Můžu ti dát tak jídlo, jestli ti to nějak pomůže. Dávej si bacha tam. Nechoď dál hlavně, tam je rérka, ať tě nezabije. Ne! Ty vole, já jsi se teď oživil, to děláš. Dobrý, okej.
Já jsem si potřeboval vyvolat impat, jo, ty jsi ho hned poslal na mě. Ošetří manu. Půjdem na tu rérku, jenom co přijde. Ono tady pochoduje někde. Zní je docela dobrý drop. Tak. Se buffnu. Něco mi chybí. Myslím, že mám všechno. Tak tady postupně vykillujem a... Doufám, že ta rarka nepřiběhne, když tady nikoho budeme mlátit, protože to by nás rozsekalo. Jsem mu ta na mapa rarka, jo? Sedni si a doplň manu co nejvíc. Že to ne, než umlátíme, tak to bude chvilku trvat. Ono jako je taková záludná, ona dává docela pecky. Něco padne modrýho. Něco modrýho. Pojď. Tak to je na great. Tohle. No. Thank you.
is full. Hello, vypnu stream a připojím se na ten Discord, aspoň na jako poslouchání, kdybys něco potřeboval. OK. V pohodě. Mně se to YouTube totiž nějak laguje, OK. Dobře, já doufám, že to není u mě. Ty lagy, že to nedělá Steam nebo někdo. Ber si ty látky z tamo. Tak jo. Ten vande je čiksu. Tam se tady trošku pouzu udržovat, tak ať když prostě náhodou ať tady není pak problém. Tak jo. Jsem rád, že tady
píšeš. A ok, ještě tady šoupnem Lorenax ke mně. Ale nevidím ho nikde, on tam nikde, on si nikde nešel do žádné místnosti. Ok, jo. Jo, já půjdu za tebou. Radši, tak nějak. Ok, tak, už se slyšíme? Asi jo. Ok, tak. Jo, paráda. Tak já zkusím vytáhnout jednoho toho mystika, opatrně. A jdou dva, tak to bude těžký, možná. Dobrý, už nás mlátí jen stavu, tak je to pohled. Už se respawnujou ti, kteří jsme tady pobyli předtím. Není dobrý, že by se respawnujou. Jo, ta proti nic neukazuje, protože je to minimálně pro grupu 3 a více. Takže, tak. To bude tím. Já se vyhýluju. Jo, quest tady by tady měl být, já si to taky pamatuju, že to prostě tady bývalo. Já si tady sednu ještě a vyhýluju se trošku. A už je tady, já jsem si říkal, že ten respawn přijde někdy. A nechtěl jsem ho mít zádech, proto to tady radši. Nepočkali. To se bude super dostávat se jeskyně, no jo no, to bude no. Bo jako oni se respawnujou. A už je tady ten brut. Hlavně přes ty bruty, jak se tady budou respawnovat, tak se bude dostávat dobře z té jeskyně. Můžeš letr jako ten? Jako... Nemůžeš, co? No, musíme tam do té boční jeskyně, no. Tam je ten podporák, ale... Nebo respektive v jedné z nich je. A ty... Bo...
bohužel ne. Hej, prostě, já si myslím, že... Ne, vlastně ty můžeš jenom ten. Ty můžeš jenom ten. Jenom... Já už vím, ty můžeš jenom klot. To je blbý. Tak, tady máme jednoho bruta, doufám, že tam není nic jiného. Nikde. Oh. Jsou tu dva. Jastogu, ten, na který ho útočí. Který. Agruj, Pete, agruj. Jako dobrý, ale... Tak, jeden quest je to hotovej. Já si asi tady doplním manu. To nejvíc to půjde. A... Vovko, David Mikulec, jo čau, jo jo, Vovko. Paráda, že? Tak, jako... A ty hrál, Vovko, případně hraješ na jakém serveru? Jak dlouho? Když nám tady tak píšeš. Klidně se natapuj až na max. Hej, zatím to není potřeba. Ono se to doléčí vždycky samo nějak. Teď, kterým směrem je ten týpek, který ho chceme zabít? Tamhle určitě. Jak tamhle určitě? Kde ho vidíš? No, tamhle určitě. Já zase nevím, kde ho vidíš. Jo, na minimapce to tam vypadá větší, OK, tak tam zkusíme jít teda, když to říkáš. Jako byl by hodně opatrný tady, jo. Tam je Brute. Jako jestli tady bude, tak když tam bude ještě s nějakým mobem, tak to nedáme. Tak ti to řeknu. Je tam sám. No dobře, no. Oba brutky jsme vylákali, tak to je dobrý. Já ho pořád nevidím, kde ho vidíš ty. Ouč. Pojď sem. Ne. Nechoď po prístovi. Tady umřem s takovou. Díl. Umřu. Není mana, to spodělal asi. OK. Tak jo, tak jsem definitivně nubka, no.
Hej, ale já si myslím, že ho nedáme, on je 22, kámo, já jsem měl tam docela dost rezistů. Jo, prostě 22. To je 5 levelů rozdílů. S fullmanou a buffama to půjde, OK. Když myslíš. OK. David taky porazil Goliáše, OK. Když myslíš. No. Tak nevím, jestli to tam dáme, tyjo. Oni se prostě respawnujou rychle, já si myslím, že my tam budeme a oni se s tím ještě respawnujou ty brutové. To si dej, ať máš větší staminu a tak. To víš, cooking má spoustu výhod. Takovéhle pochoust. Tak, ještě něco. Jo, ještě si mám dát i ten bal. Něco jsem zapomněl. Jo, nemám poťáky, ale to už mi došly asi. Ale to chci vyhodit, dát mu. Radši počkáme chvíli, než by se nás padnuli dozad. No dobře, no. Já nevím, já bych tam zkusil. Já bych spíš zkusil natáhnout do mé sem, do toho rohu. A ne. Tak to asi není, to projde. To neprojde. Sorry. Hmm?
Rip. Sorry pánové a dámy na streamu, ale prostě je to ripando, když chcete tady challengeovat. Do třetí se to půjde, přesně tak, do třetí se to půjde, protože už tam budeme mít ty bruty, který si musíme vylákat bokem a podobně. Jaj. Ukaž to, jak se na tom zekvipem. No dobrý no, ještě v pohodě zatím. No. Potřeba bych sehnat nějakou headku. Nevíš, kde, z jakého questu tady padá headka? První klot, dobrá headka, co si pamatuju, padá někde v Duskwoodu na questu 28. Hej, tu znám taky. Spíš jsem myslel, jestli teďka někdy tady ještě třeba z někde není quest na headku. Protože já vím, že headka prostě a jinak můžu mít teďka ještě shouldry. Už prostě od nějaké 13. Ale... to nemám. Jako nek můžu si můžu udělat 2 spirit, anebo 3 stamina. Asi udělám zase 3 stamina. To je 30 HPček. Mně stačí trochu bronzu a můžu si vyrobit nek. Tady bude mít 4 stamina. To je fajn. Čau. Čau. Jak se ti dneska daří? O, oh, docela fajn. Co tobě? Co jsme dneska dělali? Tom... Co? Myslíš nebo? Expim, no. Respektive se snažíme tady porazit jednoho bossa, takovýho mini bossa. A co myslíš, jako co jsem měl dobrého? Jako k jídlu nebo? No, k jídlu, protože jako gastrostrivníci u nás mají tradici, že jo? Já jsem vařil, kámo, a budu to možná vydávat jako video. Tu jsem měl zeleninové karbinátky s bramborama. Mm-hmm. Na večeři jsem měl... Je to otázka, co jsem měl na večeři? Takže já si vzpomenu. Ono, tak ti řeknu. Jo, a to chvilku bude trvat. Řekni, no. A jinak jsem naštvaný, protože furt mi nejde quest helper. Okej. Okay. Tak se na to pak podíváme. Nebo já nevím. Tě popsal na jeden quest, protože byl hrozně těžký, nemohl jsem ho dát. A nakonec poslední pokus, když jsem tomu dal úplně poslední, jinak jsem to chtěl už vypnout, tak jsem to dal. Mhm. Takže super. Thank you.
Máme. A ty jsi teď v nějaké grupě? V čem? Tak jsi v grupě, no. Chceš invitenout, nebo co? No, jestli by to nevadilo, tak to tam rád bych. Já tě nemůžu invitenout, on tě může invitenout Loren. A on je to na Discordu, že? Dilly s dvě měkký i. Jo, on nás slyší, no. Prosím. O, děkuju. OK. Já jinak půjdu do Dark Shore za chvíli, akorát prostě teďka tady chci dodělat, zabít shot Toxula. Můžu se zeptat, jak ses dostal na ten druhý kontinent? Lodí. Tady? No. Tou, která je naproti té, která přijde z Darnasu. Jo, ok. Nezapomínej si označovat lítáky, to jsou takový ty zelený vykřičníky, ti lidi. A my můžem, Lorena? Jsi ready? Ready umří, jo? Proč? Ty by vlastně sundovat toho hlase, že? Už ne? Jo. Myslíš, že by jsem vám aspoň trochu pomohl? Ne, já si myslím, že bys tady chcípl hned, protože prostě seš devítka. To jsem to můžu zkusit. Já teď nemám moc co vrátit zatím. Já se snažím rozluštit quest. Ne. Ty jsi ho damageoval, že? Tady chcípnem. Zrovna mi odpůlala loď. Zase. A teď bych tě třeba vyhýlovat. No jo. Já, ty bys tady agroval daleko víc věcí, víš? Jak jsi nízký level. Pošla mi mana, to máme bohužel. No jo, no. Je to tak jako 3 levely ještě. Neagroval. Co? Neagroval. A jakože bys ho že bys natáhl úplně všechno kolem sebe, chápeš? Tak je to, jak prostě se proti tobě rozběhne, zničil nic nějaké zvíře? No takhle, on prostě podle levelu, tak je seš náchylnej na to, že na tebe nabíhají ty zvířata. Prostě určitým prostě bojujou nebo nebojujou a takže teď třeba a podobně. My teď na mě třeba nějaké zvíře levelu 3 třeba. Co? Teď by běželo na mě třeba nějaké zvíře level 3 nebo už ne? No, to je jedno jaký level, ono jako ten level akorát prostě prodlužuje tu vzdálenost, kdy na tebe naběhne, pokud je červený. Takhle. Mimochodem jsem hrál včera chvilku WoWka, takže jsem si prozkoumal konečně celý ostrov, takže už ho mám celý na mapě konečně. Jo, takže prostě ty jsi to procházel nějak jako pěšky nebo co? A našel jsem poslední a dostal jsem pak další flašku, kterou mám někomu odnést, ale nevím komu. Aha. Tak já se teda dostanu za tebou, ty jsi někde v tom, že? Do ten drasil nebo někde. A já tady teda přeruším díl a...